Kočičky, zdraví vás. Zářivá rodina Várovy Feminy, jsme zase opět zpátky po dlouhé době. Dobrý den. Tak, dneska vám udělám tak jednoduché jídlo, to jste v životě nezažili. Jsou to jenom rajčátka a bagety, anebo může to být i čabáta. Jo, čabáta, to je taková bageta, placata, prostě taková. Strašně jednoduchý, je to italský samozřejmě, je to předkrm, výborný, nebo když nemáte čas, tak se to dá rychle, strašně rychle připravit. Nakrájíme rajčátka, jakýkoliv, jaký máte rádi. Michalka mi tady podá nějaký koření, sůl, pepř a tak. Jo, můžeš si klidně nakrájet, uděláš moje si prkínko, nakrájej mi tu bagetu. A takový dlouhý, jo, ne, klasiků, ale to dlouhý. A pak je to udělám mamče pak tomu, ale my si dáme nejdřív na tomu. Každaný. Tady Jelka dneska dostala nový brejle. Máme nový, pojď se ukázat. Čus. No, počkej, ty to ukážu. Jo. Tak, rajčátka máme nakrájený, super. Opečeš mi tady bagetu pěkně. Jenom aby to bylo celý trošku. Česnek, přibližně takovýhle stroužek. Nevím, jak je to velký. Danielko. Nasázej to tam, jenom na honce, aby se to chytlo. Aby to bylo tak pěkný. Máme sůl, pepř, to je jasná věc. To se může dělat i z avokáda, tohle, jako bacha na to. Pepř, trošku sůl, avokádo ne, to se dělá úplně jinak. Jsi koukal limetku? Hůlku, limetky, tam vymačka. Bazálku tam šoupneme, čistečky, máty. Tady je na palíři, měláš tady jiný. Prosím, pěkně. Zamícháme hezoučce. A tak to je nádherná vůnička. Já to zkusím. Teď jsem to, jo? Tak, dívej se. Taky vám pomře. Patičko, už to máme. Vy tam můžeš pomoct. Víš čím? Že to spapáme. Tak před servírováním takhle si tam nasázejte máslíčko. Jenom trošku. Víš, že nemám ráda rajčata. Vlášku, ale to je prostě rajčato. Dáme tam rajčátka. A já si myslím, že to bude chutná. Takovou nádheru si můžete připravit doma sami. Halo, dějte se. A pro Danielku. Nějaký rajča zavezdaný, takhle. Lásko. To si děláte srandu, že? No. Jako, dobrý. Je to fajn. Fajn setkr. No, to je ale jo, je chutná, ale dejte mi k tomu ty křidílka. To vegani, to vegetariáni. Ne, nech mi to. Super líbo. Dá se to udělat i z avokáda. Já vám něco prozradím. Naše maminka rozjela takzvaně pečení. Máme facebookové stránky. Super. Jmenuje se to Maminkárna. Takže se na ten Facebook se podívejte a můžete objednávat. Co se týče, mám to řekni? Narozeně nový dorty, mini zákusky, opič dorty, mini dorty, všechno dorty, samý sladký dort, tisíckrát lepší než celá bruschetta s rajčatama.
fakt, podívejte se na to, je to fakt super. Tak kamarádi, přátelé, se loučíme, uvidíme se zase příště. Zdraví vás, bláznivá rodina, Várady Family, zdarec. A dávejte nám like. Odběr! Odběr, like, odběr, hodně like, hodně odběr. Ať tam jsou nějaký tlaky. Hodně to se na maminkáno. Já mám 207 sledujících dnešního dní. Kdo bude mít 500 vků, udělám na ochutnávku zdarma nějaký zákusek. Možná. Teďko už to zase pojede. Ale musíte nám trošku pomoct. Like, odběr.